Na tohle video jste se těšili celý jeden rok. Jak vám o tohle povědět? Best of 2022 mělo být nabitý, mělo asi 7 hodin, já jsem ho zkrátil na hodinu. Tady to video už nebude nikdy v životě veřejný. Bohužel odkaz v horním rohu už nefunguje, ale každopádně v popisku videa máte 3 odkazy. Máte tam Instagram, na který rozhodně dejte follow, bude se vám to hodit. Pak tam máte můj web, na kterým se dozvíte nějaký novinky, máte tam úplně všechny odkazy na mé sociální sítě ohledně českého vydávání. A pak tam samozřejmě je i taky Discord, na který se určitě připojte. A když budete chtít tohle best of vidět, musím vás teda aspoň trochu znát, jo, třeba z Discordu, nebo prostě musím vás nějak znát. Sejdeme se ve Voiceu a svým kamarádům a pár lidem tohle video ukážu, takže jo. Pokud chcete vidět best of 2022, se kterým jsem se jebal asi 200 hodin editování, to hodně bolí říkat. Tak jo, tady to video. Uvidíte jenom takhle, jinak absolutně ne. Mrzí mě to. Takže jo, připojte se na můj Discord server, sledujte mě na Instagramu. Já se s váma loučím. A jo, mějte se. Čau.